Tak já vás zdravím, přátelé, my jsme na cestě do Volyně. Teď jsme se zrovna prohodili u řízení. Ono je výhoda, když jezdíte někam daleko a máte druhého řidiče, což je jako dobrý, člověk není tak strašně unavený. A já tady mám jako obvykle svého parťáka. Ahoj všichni. Tak, Daníku, ty koukej na cestu. Ať nás někde nevymeleš. A pojďme si probrat, co je novýho, co nejvíc lidi trápí, o čem se bavíme. Takže samozřejmě takovým nejaktuálnějším tématem je teď návštěva našeho pana premiéra ve Spojených státech, návštěva CIA, odvolání pana Berouna se jmenoval? Ano, tak. Šéfa kontrarozvědky, ano. Vojenské rozvědky. Ano, spousta lidí o tom spekuluje, přemýšlí, co, proč, jak, ale ono možná zatím nebude nic tak velikýho, že to možná bude jenom spíš taková ta hra, jak to bylo v době covidu. Co si o tom myslíš? Ale zajímavý asi je, že když náš premiér jaksi přijel do Washingtonu, tak nejdřív pěkně mazal do sídla CIA a pak teprve šel za prezidentem. Podle mě jako je to taková hezká symbolika toho, kdo vlastně ve Spojených státech doopravdy teďko velí, jo? Jako kdo tam doopravdy vládne. A přeci jenom jako senilní děda Joe Biden to asi už nebude. Přesně tak. A co myslíš, proč byl odvolán pan Berouna? Tak. Zajímavý asi na tom je takhle, to, že má být odvolán, o tom se mluvilo už dlouho, Černochová ho tam prostě nechce. Já se tomu vlastně ani nedivím, že ho tam nechce, protože ten Beroun se v čele té vojenské rozvědky choval úplně normálně. Za prvé nelezl furt někam do objektivu, nesnažil se nám předělávat dějepis, jeho výroční zprávy byly opravdu jako výroční zprávy skuteční rozvědky, jo, byly normálně použitelný, celkem nepokrytě se tam z koudelky v těch výročních zprávách taky dělal srandu, jo, že vymýšlí kraviny. Takže jako samozřejmě, že se Černochový takovýhle člověk nehodí, to je jasný. Jemu mělo doběhnout funkční období letos na podzim. Ale Černochová už mluvila několik měsíců o tom, že, že se ho chystá odvolat. Ale proč ho odvolala těsně poté, co jel do Spojených států a šel do toho Langley, do té CIA taky, to je opravdu zajímavé. Protože jestliže se jí nehodí do krámu, ježíš, tak ho přece tam nenechám, nebudu ho brát sebou do Spojených států, aby se tam dozvěděl něco tajného, jo, nebo něco důležitého, protože tam už pojede přece nástupce. Přesto ho Černochová odvolala právě teď a já si myslím, že už to bylo spíš takový, že ten Berouný po návratu řekl něco ve smyslu, hele, u tohohle já nebudu, jo, tak mě prostě odvolejte. Jo, odmítám splnit to, co vy jste si tady ujednali, odmítám se na tom podílet, prostě tak mě odvolejte, prostě jo, buď mě odvoláte, anebo já prostě vyhlásím, že se tady do tohohle nepřidám. A nebo je možná chytrej a nechce být u toho pádu, jak se říká. A což já si myslím, že jako to je to nejpravděpodobnější, tam nejde, jako, to neznamená, že zrovna se musí chystat nějaká velká prasárna jako začátek třetí světové války. Možná jenom tomu Berounovi prostě došlo, že když u toho bude, jo, jak se říká, spolu chycení, spolu pověšení, tak je lepší, aby prostě nebyl u toho, co se teď má stát. Jo, já si to myslím taky. Ať se najde nějaký jiný vůbec. Jo. No ono teďkom v podstatě spousta lidí to má spojeno i s videem, který běží po internetu od jednoho nejmenovaného aktéra. Ono totiž u nás se chystají dny na to, ale o těch se mluví dlouhodobě a ty dny na to tady máme pravidelně. Takže já jsem si říkala, jak budu mít klidný den včera, že mám konečně den volná a že si sednu k té knížce a začnu si číst to spiknutí, protože už mi dorazila. No a nakonec místo toho jsem obvolávala nemocnice a lékárny a zjišťovala informace pro lidi, takže naštěstí z toho videa nebylo vůbec nic pravda. Takže vás všechny ujišťuju, buďte v klidu. Žádné přípravy v nemocnicích nejsou, v lékárnách taky ne. Je to takový výkřik do tmy, je to zase hra na té vlně toho strachu a pojďme ji otočit a naopak pojďme ji hnát na té straně toho přátelství, té lásky a naopak toho dobra. Ono to bude zase vypadat tak jako v době covidu, v době očkování, kdy už to šlo do extrému a pak sami víte, že se to překlopí a ono se to překlopí i tady. Jo, oni už neví kudy kam, já si myslím, že už malou z posledních Američani teď ještě dali Ukrajině nějaký peníze. No a vidíš, Dane, kdo to bude platit? No, ale nejlíp to asi řekl Kirilo Budanov, šéf ukrajinské tajné služby.
Mimochodem toho já považuji za nejnebezpečnějšího člověka na Ukrajině a myslím si, že on bude ten, který to jednou po Zelenským převezme. A to pak teprve bude to, čo. On to řekl jasně. Pokud jako v této válce Ukrajina vyhraje, tak si nemusí dělat starosti, kde vezme na zaplacení, protože to zaplatí Rusko. No a pokud Ukrajina v této válce pohraje, tak si taky nemusí dělat starosti, kde vezme na zaplacení, protože žádná Ukrajina nebude. Takže, ale každopádně je vidět, že Američani ještě jednou do toho peníze dali. Jestli, nevím, jestli je pravdivý ten argument, jako, jo, který teď říká i Trump, že prostě, aby dostali Putina k jednacímu stolu, tak ještě ty Ukrajině museli dát vůbec nějaké prostředky jako k zastavení Ruska. Jenomže ten nepoměr na bojištích se furt jako zvyšuje a zvedá. A já myslím, že ty peníze, i když je to jako fura peněz, že už to prostě stačit nebude, že už je to jenom určitý oddálení konce, takže je dost možný, že se někde v zákulisí ještě děje něco, kvůli čemu se ten konec oddalí. Jo, ještě se má něco zkusit. Možná si taky, možná jako zbytečně přeháníme a zbytečně jako v tom hledáme něco složitýho. A víceméně jde jenom o to, aby se oddálil konec Ukrajiny až po amerických prezidentských volbách. Mm-hmm. Ale v té chvíli nechápu, proč na to Trump kejvnul, protože to byl přece jeho hlavní argument prostě do volební kampaně, že tu válku ukončí a že ta válka je blbý. A nebo si Trump spočítal, že už to může být taky jedno. Jo, jakože prostě, že stejně vyhraje, že tohle to roli ne. A naopak, že vlastně, že to ještě toho Bidena víc poškodí, protože ještě jim před volbama dodá peníze a stejně to špatně dopadne. No já jsem četla nějaký takový ty predikce, já hodně sleduju ty zahraniční weby, ale to jsou ověřený a důvěryhodný weby. A oni tam samozřejmě hodně spekulují tady o té budoucnosti té Ameriky. Mluví se tam o tom, že Texas se určitě odtrhne, Texas na tom pracuje. A samozřejmě se mluví o tom, že Amerika zažije velkou takovou tu restrukturalizaci. Mluví se o tom, že padne dolar, že Amerika bude mít svých problémů dost, takže přestane strkat čumák tam, kam nemá. A já upřímně si říkám, že to je dobře, že to je dobré řešení, protože oni se furt někam cpou, místo toho, aby řešili ty svoje stanoví města, aby řešili prostě ty lidi závislí na těch fentanylech, jo? Protože to, jak se tam žije, je prostě katastrofa. Tam opravdu je vidět extrémní rozdíl mezi bohatými, chudými, ti chudí nikoho nezajímají a to je prostě špatně. A takový stát, po jednom který... kilometru? Sjeďte vpravo. Ano, sjedeme vpravo. Takže stát, který tam má bordel sám u sebe, tak by neměl strkat nos tam, kam nemá. Jo? Takže ono je to jako asi podle mě v pořádku. Hodně se spekuluje o tom, že pokud Trump vyhraje volby a já zas budu pozitivní a budu říkat, že vyhraje, tak jak jsem... Po 400 metrech? Sjeďte vpravo. Jak jsem to říkala u Fica a u Pellegriniho, tak jsem si jistá, že tam opravdu bude nastartovaná změna. A to je možná i to, co se tady děje teď v Evropě, protože tady je takový humbu kolem Evropy. Sjeďte vpravo. Tak počkáme, až nám navigace dokecá. Po 200 metrech odbočte vlevo. Oni budou všichni vědět, kam my jedeme. My jsme přímo sledovaní. My vám to řekneme, jedeme do Volině. Ano, čeká jedeme nás... do Volině, ještě nás čekají skoro 2 hodiny cesty. Ano, čekají nás 2 hodiny cesty. Takže my necháme navigaci, jestli mu mohla vypnout. Odbočte vlevo. Klidně ji vypni. Ale to nevím, jak udělat, víš. Jako já mám teď už puštěný Facebook, tak se obávám, že to nepůjde vypnout. Tak to nebudeme řešit a nám do toho ta navigace trochu bude kecat. Jo, za to se teda přímo omlouváme. No, nicméně, co říkáš na to, jak se tady děje tady ten, viděl jsi Zdechovskýho post? Ne, jaký? Ne, neviděl. Já už jako na Zdechovskýho nemůžu koukat, víš, jako to je to oni jedou zase tu protiruskou propagandu. Ale to už na lidi teda nefunguje, to my víme z těch našich osobních setkání, ale teď tam byl vlastně ten i Voice of Europe, že jo, tam se do nich pustili a oni teď všechno budou házet na to, že za všechno může Putin, všechno organizuje Putin, takže pozor, možná se i dozvíme, že Vidlákovi kidy jsou Putinovi. No jasně, to jako co jinýho, že jo, jako, no, jak jinak by to mohlo být, to není možný, aby Vidlák si to psal sám, že jo, protože to nezvládá, každý den jeden článek, kurňa, kde by na to bral, ještě ten rozhled, že jo, to je rozhodně velký tým analytiků, který na tom... Po 200 metrech, jo, to pokračujte to... rovně. Jasný, to je,
to je naprosto jasný. Mimochodem v roce 2019-2020 přesně stejně spekulovali, že jsem tým analytiků Babiše, víš, jako jo. Že pokračujte rovně. Takže oni vždycky si najdou nějakého zloducha a jako na to mě navážou. Ale třeba jednoho dne zjistí, že jsem ten zloduch já sám, rozumíš? A že vůbec jako nepomáhám Putinovi, naopak Putin pomáhá mně. No ono v podstatě momentálně Putinovi a Rusku pomáhá tahle ta vláda, která nás žene do skázy, že jo? Protože z toho jenom čerpá vlastně Rusko. Nikdo pro Putina neudělal tolik, jako fakt teďko za ty poslední dva roky tihleti všichni. Srovnal si zemi, má téměř absolutní moc, všecko, co potřebuje, tak jako je předem splněno. Rusko má ekonomiku v pořádku a šlape. Všichni oligarchové se pěkně vrátili domů a ještě rádi zdaňují v Rusku, protože v Londýně jim zabavují jachty. Mm-hmm. No, ideální stav. Já myslím, že, jako, že Putin je nadšený, že je spokojený. Teď dokonce probleskla zpráva, že Putin podepsal jakýsi dekret, kterým zase ještě upravuje jakoby vztahy, řekněme, opravdu mezi ruskýma mocnýma. A nějaký analytici k tomu říkali, že opravdu Putin už se cítí dost pevnej v kramflecích, že už na ty svoje oligarchy si může dovolit tlačit takovým způsobem, že budou hoši platit pořádný daně a už nebude stačit být jenom neutrálním Rusem, ale že se pěkně budou podílet na tom, aby ruský stát bohatnul a sílil, no, a už si to prostě může dovolit. Ale tak oni za poslední dva roky bohatnou a sílí a je to vidět, je to slyšet, dá se to číst, akorát u nás se to moc nějak neprezentuje, protože když se to odváží někdo říct, tak má problémy, že jo? Ano. Ty se to odvážíš říct, já se to odvážím taky říct. Taky máme problémy. A pak se ostnu na seznamu, ale to bylo dobrý, já nevím, že jsi viděl ten seznam, kde byli, tam bylo napsáno, že to jsou lidé, kteří těží a vydělávají na strachu, který šíří. Já jsem si nevšimla, že bych teda šířila strach. To jsem, myslím, že jsem v životě nedělala. Naopak vždycky lidi uklidňuju, chci, aby byli v klidu, aby se jako tak nějak nechytali na tu vlnu strachu a obráceně, ale na druhou stranu je mi ctí být mezi panem Zemanem a panem Klausem. No vidíš, a já zase nic, ale mě tam zase nedali. A počkej, až jako zveřejním výroční zprávy o hospodaření institutu, jo? Já mám samozřejmě externí účetní, to nemůžu, jako to bych nebyl schopný dělat sám, musím mít dobrou účetní, aby mě na něčem neuvařili. Takže já mám ještě čas, jo? Ještě nemám podaný daňový přiznání, nebo nemám jako uzavřený loňský hospodaření, ale až bude a pěkně zveřejním výroční zprávy, tak jak se to musí, jo? Myslím, že leckomu praskne žilka. Ježiš, to zase bude, to se zase dozvíme. To se zase dozvíme věci. Ale... Jo, jo. No, vrátíme se k těm eurovolbám. My jsme upozorňovali a opakovaně upozorňujeme, že potřeba jít k eurovolbám a vypadá to, že to procento toho zájmu těch lidí, že opravdu roste, že opravdu ti lidé už toho mají plný zuby a budou to chtít změnit, ale samozřejmě strach naší pěti demolice roste, cvakajím prdelka v kalhotách. Ano, strčit jim tam pětku drát, tak ho přištípnu. Takže k tomu odpovídají i ty hesla na billboardech. Teď, jak jsme jeli vokul, jak tam byl Zdechovský, tak tam bylo napsané bezpečnější Evropa. Přitom on dělá všechno pro to, aby ta Evropa byla nebezpečná, že? Ano, ano. Ale oni všiml si, jak obrací, jak napřed byli pro migraci a všechny by nejradši vítali Fáborkem a teď už jsou proti a teď už zase... Oni totiž vědí, že lidé už na tuhle vlnu neslyší a uvědomují si to riziko, ale je potřeba, aby vy občané jste si zapamatovali, co oni dělali a pro co hlasovali celou tu dobu. To jsou jenom keci sliby, které teď jsou tady dva měsíce, možná měsíc a půl před volbama, ale podívejte se, teď Zdechovský se teď nedávno kasal, že podpořil Euro 7 a kdo si nastuduje Euro 7, tak ví, že je to prostě podvod na firmy, podvod prostě na lidi, na řidiče, že to není schopný, jako někdyž to vysvětlovali kluci, tady ty emisní limity a tady to všechno, tak první, co mě napadlo, jako ženskou, která řídí auto, tak mě napadlo, dobře, a jak jsou to ty firmy schopny splnit? No nejsou, jo, takže tady tím se chlubil Zdechovský. Nicméně si pamatuju Zdechovskýho moc dobře, že to byl právě on, kdo rozjel šikanu na Matouše Vulíře, který byl tehdy na Ukrajině a máme dokonce někde i screeny, kde se vysmíval a radoval se z toho, že vlastně si tam tenkrát toho Matouše podali.
Přiznám se, že nemusím sdílet úplně Matoušovi všechny názory, mám na to svůj vlastní názor, nicméně ho respektuju a opravdu jsem se bála o ten jeho život. Fakt jsem měla strach a jsem moc ráda, že je v České republice a že je v pořádku a doufám, že si zase jednou tohle moc bude s tím Zdechovským vyřídit, protože on až nebude europoslanec, tak nebude nic. No, tak hele, on nacvičoval s Tomíkem střelbu ze vzduchovky, že jo, kasal se těma aktivníma zálohama, fotí se v maskáčích, mohl by se vyfotit někde u Bachmutu, to jako by možná pomohlo věci. Takže, přátelé, já myslím, že jsou to dvě mouchy jednou ranou. Nevolit Zdechovského znamená, že Ukrajina dostane novýho rekruta jako, jo, na frontu, takže nevolte ho, on pak odjede tam splnit svoji čestnou povinnost, jako jo, když nás tak tady burcuje proti Rusku, tak by mohl jako jít příkladem a já bych mu to tam přál, jako mohl by si to tam u toho Bachmutu vyzkoušet, třeba zase naopak pak Bulíř někomu zavolá. Si prohodí role. Že si prohodí role. Já se obávám, že Zdechovský by tam ani nevystoupil z toho vlaku, ten by byl tak připosranej, že ten by ani z toho vlaku nevylezl. On si rád hraje na hrdinu. Rád, teď poslední dobou se ukazoval mezi Romy, jo, přitom jako za celou dobu jim vůbec nepomohl. Ono celkově ti europoslanci nikomu nic nijak nepomohli, ani jsi to neviděl, že by někde něco dělali. Ale pro mě bylo zajímavé, že když byly teď ty rozhovory, tak tam dokonce přiznali pravičáci, že vlastně kdykoliv oslovili Kačku, konečnou, tak jim vždycky vyšla vstříc a pomohla. A já takhle Kačku znám taky, protože já jsem ji tehdy taky oslovila, protože jsem se potřebovala napojit na ten anti-covidový tým. A ona aniž by jakkoliv reagovala, že jsem ve straně, v jiné straně, anebo že prostě patřím někomu jinému, řekla, že proto udělá maximum. A to taky udělala. Takže je potřeba, aby lidi opravdu přemýšleli, komu ten hlas dají, podívali se zpětně. A co mě teda ještě momentálně vadí, je taková ta antikampaň. Náš nepřítel sedí ve Strakovce, ale všechno se jede proti Konečné, jako jo. A poukazuje se na nějaké věci. Nikdo neřeší, jak hlasují poslanci ANO, nikdo neřeší, jak hlasují poslanci třeba SPD a tak, ale všichni to zacílili na tu Katku, což mě nabádá k tomu, že to, co dělá, dělá dobře. A navíc má koule se tady těm lichvářům a darmožroutům, darošlapům prostě postavit. Ať se podíváš na jakoukoliv debatu, ona prostě jede. Ona ty zkušenosti má, ona má ty vědomosti a to, co řekne, si ona zatím fakt jako stojí. Ale nediv se, že jsou všichni proti ní, jo, a že jsou ty na ní našpicovaný. No, protože jako, jo, úspěch plodí závist. Úspěch plodí závist. Jo, jako já vždycky říkám to rád, že prostě lhostejnost je zdarma, ale nenávist tu si musíš zasloužit, jo. A ona teďko jede, aby si ji zasloužila jakoby co nejvíc. Všichni vědí, kdo je ohrožuje, kdo se tam jako dostane, kdo má šanci tam dostat druhýho, možná i třetího, jo, dread. To je prostě někde vidět. No a všem je jasný, a že, jako, že něco proti tomu musí dělat, ale dělají to špatně. Místo aby prezentovali sami sebe a snažili se ukázat, v čem jsou ještě lepší než Konečná, tak se jich snaží zkazovat. Ale to nikdy, nikdy, nikde nefungovalo. Mm. Hele, já jsem si doanalyzoval slovenský prezidentský volby a dneska už říkám, že Pellegrini mu vyhrál volby Matovičů. Jo? Ten Matovič byl dostatečný blázen na to, aby vzal a začal dělat tak hnusný, dehonestující videa na Pellegriniho, jo? Tak prostě brutálně hnusný, že prostě, že spousta voličů mu to šla hodit už jenom jako ze soucitu. Jo, už jako jenom prostě ze solidarity a tady z toho. Nebejt Matovičem, tak to možná Pellegrini ani nevyhrál, protože fakt až téměř do poslední chvíle ten Korčok byl napředu. Jo, byl předtím. A pak vystoupil Matovič, udělal těch svých pár hnusných jako věcí, a tím skončil. Už tím to celý skončil. My vás všichni moc zdravíme, děkujeme za pozdravy, Daníku všichni tady zdraví, Danuško taky zdravím, to je moje úžasná kadeřnice, moje lepší kamarádka, tak taky moc zdravím. My tady vedeme s Danem, kdo jste se připojil pozdě, tak téma na to, co se děje, protože nemáme moc času být na Facebooku a moc za to omlouváme, ale my jsme fakt většině v terénu a teď od května nám začíná road trip, takže budeme ze zprvopočátku na Jižní Moravě a pak budeme projíždět celou Českou republiku. Danec, jak se to vyvíjí ten konflikt Izrael versus Hamas tam? Hele, jak vidíš, konflikt beze změny trvá a lepší to nebude. Zatím to vypadá, že teda opravdu jako Izrael možná stál o větší válku proti Iránu, ale nedopadlo to. Jo? Jako i ta odveta iránská byla taková jako
víceméně klidná, jenom tak, aby nestratil tvář. Izrael pak zase ještě udělal odvetu proti Iránu, ale taky, aby nestratil tvář. Takže zatím to vypadá, že ten ohníček, který se tam rozhoříval, tak se podařilo ho jako přidusit. Mm-hmm. A zůstává teda jenom ten vlastní boj Izraele a Hamásu v pásmu Gazy. No a teď zrovna myslím, že to bylo včera. 200 dní války už. No. To trvá 200 dní a nemá to konec. No já jsem teď četla, že tam byly teď nějaký zase pokusy, ale oni ty dva kluky chytli, že? Se tam snažili. Tam budou zase ty provokace. To je naprosto jasný. Tam, kde se nic neděje, tak se vždycky snaží něco vyprovokovat. A to se obávám, že se bude chystat i tady u nás. Hmm. Jo, že to je taková rozehraná hra, která jim ovšem nevíde. Tak jak jsem tvrdila, že vyhraje Fico, tak jak jsem tvrdila, že vyhraje Pellegrini, ty jsi mi nevěřil. Ano. Tak já prostě tvrdím, že to dopadne všechno dobře, že je to nastartovaný na změnu a že ta změna prostě bude. Akorát je potřeba si pro ní dojít a nečekat doma na gauči. Tam bohužel nenastane. Já si taky myslím, že teď jako to, co nám hrozí nejvíc, ale podívej se, před dvouma rokama i ta ruská armáda byla přece v rozkladu, jo, za tři dny jim dojde jídlo, munice, to je všechno jim dojde. Kradou čipy. Jo, kradou čipy z praček, jo, prostě jako nemají žádnou šanci. Ursula Lejenová říkala, jo, tam mluvila o tom, jak přijdou ty sankce teďko a ruská ekonomika poklesne o 40% a Rusko se rozpadne. A už je to jasný, už to všichni viděli, jo. A jo, hele, jsme o rok dál, nebo už skoro vlastně o dva roky dál. Nic z toho se nesplnilo. A i v mainstreamu si už vrabci cvrlikají jako na střeše, že Rusko vyhrává. A i když ještě furt to tak nějak ukecává, ještě furt ten článek nemůže vyznít tak, že Rusko vyhraje, tak už to tam cpou, už prostě už jakýkoliv novinář, který není úplný hlupák a není to úplný propagandista, ještě jako chce aspoň, nebo má ještě aspoň trošku nějakou sebeúctu, tak už jako tohle dává stranu. Jo? Jako je vidět, že prostě už tam cpe to, že to Rusko je silný. Teď už se běžně mluví o tom, že ruská armáda je mnohem silnější, než byla na začátku konfliktu. Má mnohem víc mužů, mnohem víc vybavení. Rusko je schopný současnou intenzitu konfliktu udržet dva roky. To by mě zajímalo, jak na to přišli, že jenom dva roky. Před dvouma rokama neuměli ani čipy, jo? A teď už jsou schopní to udržet dva roky. A za dva roky nám řeknou, že už jsou to schopní udržet trvale. Ne, ta situace se změnila, ale teď všichni u nás zjistili, že fakt prohráváme, že se s tím fakt nedá nic moc udělat, tak všichni samozřejmě se upínají na americké peníze, ale z těch 60 miliard se na Ukrajinu dostane ani ne třetina napřímo. Jo, všechno ostatní jsou tak jako peníze bokem, takže to už taky nebude hrát až tak velikou roli. No ale to Rusko prostě zesílilo, jo, mezi tím. No a tak jako co teď? Co teď máš dělat, když vidíš, že všechno, co jsi slibovala, co jsi myslela, že bude, tak se nesplnilo? No a teď ti to všichni vrátí. Ono, válka není žádná sranda. Jo? Představ si, co se stane, až poprvé nějaký velký, seriózní zahraniční médium řekne, že už padlo milion Ukrajinců a že Rusové mají za ztrátu 100 000 mužů. Poslali jste na smrt milion lidí. Nevinných lidí. Ano. Věděli jste ten poměr ztrát. Od začátku jste věděli, že Ukrajinci přicházejí o 10x tolik lidí než Rusové. Věděli jste ten poměr ztrát na frontě a stejně jste do toho šli. No to jim neprojde. Hele, a každý, kdo si koupil tady ten dron a ještě nechal tam dát svoje jméno, ten nese na rukou krev někoho. Protože ti lidé si nevybrali, že se chtějí narodit v Rusku, v Číně, v Indii. Jo, to jsou prostě nevinné oběti. Ale z toho se tady tyhle ty lidi, co tohle udělali, ty jsou tak utrlí. Z toho, že někoho, jakože mají krev na rukou, z toho oni se otřepou. Jo, to z toho se otřepou. Ovšem je otázka, jestli se otřepou z toho, že někdo ty jejich jména vyfotil v Rusku, jo, mají to v archivech a ty archivy mají nechutně dlouhou paměť. A teď si představ, že máš 10 let po válce. A někdo to začne řešit. No, jo? Tak ať to začne. A někdo si vzpomene. Vy jste koupili dron, který tamhle zabil, tyjo, v Bělgorodu někde nějaký dítě. Vražda. No. Jste spolupachatel. Hele, podívej se, ten ruský pilot, co utekl z Ruska s vrtulníkem, jo? Jako přeletěl na Ukrajinu, dostal nějakou odměnu a jako převezli ho do Španělska. No a tam ho Rusové našli, přejeli autem a pro jistotu rozstříleli. Hmm.
Tady píše paní Helenka, že má kolegyni, která má syna v Americe a že i v Americe se diví, co tady furt meleme o Ukrajincích, jaký jsou to chudáčci a co tady vyvádíme. To je přesně ono. Ale ono se to takhle už debatuje ve všech státech, že i moji kolegové v Londýně, kde původně jsme měli zakázané vůbec politické debaty, tak jsem si vždycky říkala, to je šikana, diskriminace, a tak jsme se bavili po tajnu někde. Tak teď už se veřejně o tom baví, občas přijdou a řeknou, hele, my tady nemáme informace, takže co se děje, jak to tam je, a už si kolikrát chcou říct i odkazy, takže oni už to taky pochopili, jo. Prostě to je vždycky otázka, v první řadě je to takový ten šok, teď nevím, co a jak, oni jsou tohle, tamhle jsou tíhle a co budeme, jo, chudáci oběti, ale on ten čas, jak vždycky říkám, je čas, jako ta pravda si tu cestu najde, jo, pravda je dcerou času a je to vždycky otázka. Někdy to trvá chvíli, někdy to trvá déle, někdy je to opravdu sakramentsky dlouhá doba a to já si vždycky říkám, že ten na vrchu asi je ožralý a chrápe, protože není možný, aby to tak dlouho trvalo, ale už se to vlastně projednává, prohrabává a už to jde ven. Ono to z té krabice se tlačí každým rohem a oni už tu krabicu nejsou schopni vůbec jako zavřít, že jo. Víš, co říkal Štěpánovi Šafránkovi jeho kolega z rozvojové země Mireček? Štěpánku, nás v zahrádkách usilí, že pravda vždycky zvítězí. A víš, co mu na to Štěpánek odpověděl? To jo, Mirečku, ale taky už u toho třeba vůbec nemusíme být. No. Hele, ve 43. už všichni věděli v Německu, jo, ty jako šéfové země, jo, prostě jako ty znalý věci, tak už věděli, že válka je prohrána. A stejně ji táhli ještě 2 roky. Jo? Protože se nedalo říct, protože sami sebe uvedli slibem vítězství, sami sebe uvedli do pasti, že z toho nevedla cesta ven. Oni nemohli, tam nemohl nikdo přijít a říct, tak to odpískejme. Protože by byl okamžitě za zrádce a tady to všechno. Přesně v týhle, do této situace dostal Zelenský Ukrajinu a dostali se přesně do této situace všichni na západě. Jako, jak to má teď ta Ursula udělat? Jako teď zvedne a řekne, hele, já jsem vám 2 roky lhala, že prostě porazíme Rusko, jo, ale prostě nebyla to pravda, takže jako sorry, od teďka začneme jednat o míru. To prostě nejde, jo. Oni musí skončit, oni to dobře vědí, ale proto taky samozřejmě udělají cokoliv, aby se to nestalo. A zoufalí lidi dělají zoufalé věci, takže teď jako opravdu přicházíme do toho nejnebezpečnějšího období této války, kdy už všichni papaláši vědí, že válka je prohraná, nějaký šance, jak s tím něco udělat, jsou pryč. Jo, to jako takový ty. A teď už můžou jedině zkusit nějak podvádět, ještě víc lhát, udělat nějakou operaci pod falešnou vlajkou a zkusit jako ještě změnit to veřejné mínění a otočit ho tak, aby teda jako všichni za potlesků napochodovali do třetí světový. Nepochybuju o tom, že někteří to zkusejí, ale taky se nemusíme pochybovat o tom, že i v Evropě, i v Americe, i tady u nás jsou skupiny, které si tu válku nepřejou a které jakoby tlačejí proti tomu, aby se tohle stalo. Pamatuješ si, když se mluvilo o Great Resetu, my jsme o tom mluvili, tehdy to měl i, myslím, Havlíček knížku za sebou, za zády v kanceláři, tak to byly dezinformace, byl to hoax. A oni přesně postupují úplně podle toho, jak to tam je. Jo, tam byl ten covid, bylo tam to očkování, omezování práv a tady toho. A oni na tom covidu si zkoušeli, kolik ty lidi unesou a jestli vůbec budou ochotní se prostě probrat a bojovat za tu svoji svobodu. A ono bylo v tom covidu jsme fakt selhali. Tam bylo vidět, že ty lidi se báli, že na té emoci strachu to jelo velmi dobře a tam tu propagandu měli zmapovanou. To očkování to rozbíjelo, tam už bylo vidět, že ne, že jako část té populace už pochopila, no a ta válka, tak jako ano, no to zase rozdělilo ten náš národ, ale když teď 70% lidí chce ukončení války, tak je jasný, že ten náš národ je plně probuzený a má šanci v podstatě začít znovu, což bude náročný, ale tady bez těch paskřivců, Rakušanů, Fialů, Černochových, jo, ti prostě patří do, normálně do tepláku a odsoudit a zebrala bych jim majetek. Normálně bych ho znárodnila, všechno to, co kam si vyvedli, to si myslím, že se dá dohledat, protože ty peníze, které šly na Ukrajinu, to brali smykem někde kolem Ukrajiny, otřeli se tam prdelkou a vraceli se zpátky k ním na účty. Jo? To je naprosto jasný, že ty lidi na té Ukrajině to vůbec nedostali. No, tratný na tom určitě nebyli, jo? To bez debaty. Ale tady je vidět, že jako ano, ty protivníci proti nám zkoušeli všecko možné, ale všecko to, co zkoušeli, je zbraně na jeden výstřel. Poprvé to funguje, ale po druhý už to funguje na půl a po třetí už to nefunguje vůbec. No a to je naše jediné štěstí, že opravdu jako každý další krok, který udělají,
tak funguje hůř. Ne líp, ale hůř. Tohle je nějaká šance s tím něco udělat a je nějaká šance jako se pohnout dopředu. A je vidět, že v celé Evropě se všichni ti současní papaláši se bojí toho, že po eurovolbách bude ten Evropský parlament i Evropská komise vypadat úplně jinak. Já se za to modlím. A bojí se toho, a hlavně, ale jestli se to stane, tak to jako bude mít potom jako opravdu ten efekt v dalších volbách. Jo? To se prostě projeví. Ty, co teď budou mít úspěch v eurovolbách, tak budou mít úspěch i ve volbách parlamentních. A ty, co teďko neuspějou v eurovolbách, ty neuspějou v parlamentních volbách. Takže všichni jako by se měli skutečně upnout tady na to. Voliči by měli jít k volbám. Mimochodem, pokud jako bude ještě bačování naší pětikolky pokračovat, tak jsou tohleto možná na delší dobu opravdu poslední svobodný tajný volby, kdy opravdu to hlasování se nedá až tak úplně cinknout a dá se s tím normálně pracovat. Takže opravdu jako stojí za to k těm volbám jít. My jsme to vždycky brali tak, že ty eurovolby nejsou důležitý. No jo, protože jsme všichni byli zvyklí na to, že to důležité se děje tady u nás, jo? Že musíme mít náš parlament. Až potom postupně si ta Evropa začala přivlastňovat další a další pravomoci, další a další možnosti a až teď se začíná pořádně mluvit o tom, že 80% naší legislativy nám předepisuje Evropa. Jo? A tak začíná být důležitý, koho si tam zvolíme. A hlavně i kvůli tomu migračnímu paktu, že jo? Protože ten se dá ještě zvrátit příští rok a stejně tak se dá rozkopnout ten Green Deal. Takže je opravdu důležitý, aby se tam dostali lidé, kteří třeba nemají tituly před jménem, za jménem, ale jsou to lidé se zdravým rozumem, nejsou skorumpovaní a nejsou vydíratelní. A já se přiznám, že jich znám kolem sebe docela hodně. Jsou to lidé, které už otestovala tahle doba a tihle lidé jsou schopni tyhle věci měnit. Takže. Ale říkal to i Fico, už kdysi dávno jsem to slyšel, byl to moc hezký proslov, kde říkal, když bordel přestane vydělávat, je zapotřebí vyměnit holky a ne postele. On je to pravda, jako se starýma lidma se žádná nová změna neudělá. Ty, kteří tam tomu 20 let svítili a pomáhali tomu, aby to takhle bylo, tak jako, že teďko před volbama otočili a začínají hlásat něco jiného a začínají hlásat, my se postaráme. Ne, těžko se můžou postarat, musí přijít noví lidi. Který ještě nejsou skorumpovaný, samozřejmě vždycky potom to pokušení ke korupci přijde, ale někdo odolá a to je, ty je pak třeba si hýčkat, no a ty, který neodolají, ty je pak zapotřebí vykopnout, ale je celkem spolehlivý, že ty, co už tam jsou, ty už dávno ty propojený jako korupční linky mají a ty, co, jako, co prostě tady tomu nepomáhali, co pro to nadšeně hlasovali, viď Zdechovský, jo, a Šojdrová, tady, no tak samozřejmě, Šojdrová se Zdechovským, že by dělali revizi migračního paktu, to silně pochybuju. To vůbec ne. Stejně jako si úplně představuju, jak Zdechovský, který hlasuje pro Euro 7, dělá revizi Green Dealu. Ten tomu ani nerozumí, jo? No. Ten se nám vysmíval, hele, ten dokonce psal někde na svým profilu, že ty nejsi zemědělec a já taky ne. No já jsem se za zemědělce v životě nevydávala teda. Jako ano, do řepy jsem chodila, do brambor taky, zahrádku umím obstarat, ale v životě bych neřekla, že jsem zemědělec a ty seš v podstatě zemědělec, takže jemu chybí trošičku i to IQ, aby si pospojoval nějaký informace. Ale víš, jak to tady funguje? Vždycky těch lidí, co jako říkalo, že nejsem zemědělec, je hodně. A víš, když s tím zpravidla přestali, když za mnou přijeli a viděli, že jsem, jo, tak toho nechali dokonce i jako moji odpůrci, přestali mlít o tom, že nejsem zemědělec. Takže Zdechovský, co kdybys přijel na návštěvu? Dáme řeč, já ti ukážu, jaký nejsem zemědělec. Jo. A máš tam pořádnou motiku. Ano, jistě. Jako, jo, posadím tě za volant dokonce i něčeho, jo, abys viděl, jak to doopravdy je. A minimálně bys pak jako mohl přestat mlátit hubou a kecat nesmysly. No, on ten Grace Reset vlastně, kromě těch věcí, které tam má, tak oni to měli postavený na tom, že vlastně chcou rozbít takovou tu tradiční rodinu, ten základ té rodiny, rozhádat ty lidi. A to se jim podařilo, že jo, párkrát. A spousta lidí si stěžovala, že během covidu s něma přestali mluvit děti, příbuzní, teď kvůli té válce. Ale co je pozitivní, tak už se mi vrací informace, že už se zase dali dohromady, protože ty tíživé situace, které na ně dopadly, a dopadne to stejně na všechny, to se nikoho jako nikoho to neobejde, jo? Takže jestli si někdo myslí, že ho se to netýká, nemusí proto řešit věci, které se u nás dějí, tak to není pravda, ale ty rodiny se vrací a to je prostě důležitý. Komunikovat s něma, respektovat jejich názor, radši se třeba o nějakých věcech ani nebavit,
Jo, a opravdu vrace tu tradiční rodinu, máma, táta, děti, prostě a ty základní hodnoty. My jsme byli teď v nedělu, já jsem díky Kačce konečně měla možnost jít vlastně pokládat věnce. Bylo to na Ploštinách, to je vlastně tam na Vsetínsku, to jak jsou valašský klobouky, tak se tam pokládali věnce vlastně padlým lidem, kteří byli vyvražděni nacisty 19.4.45 a byli to lidé vlastně z té Ploštiny a okolí, kteří pomáhali partizánům. A jak se to bohužel stává, typický pro náš národ, měli tam infiltrované dva lidi, kteří je prostě práskli a všichni tihle lidé byli popraveni. Takže tam, já jsem tam vzala svoji 9letou dceru, a manžel mě tam odvezl a bylo teda zima, sněžilo, mimochodem teď taky chvilku pršelo, sněžilo, všiml jsi si, jo? Ano. Tak bylo to pro mě... To je to globální oteplování, víš, to je ta klimatická změna, hele, 20. dubna, máme mráz, jo, to opravdu jako, to jsem zvědavý, jak bude v létě. A pro mě to bylo fakt jako velmi takový emoční, tam je ještě to muzeum, který oni vybudovali, takže je tam celá ta historie, dokonce tam je i video rozhovor s paní, která přežila díky tomu, že byla tenkrát někde v lese. A my bychom, jako Kristýnka tady o tom promluvila ve škole a oni byli všichni překvapeni, že vůbec na něco takového šla. A to je přesně to, co bychom měli začít dělat. Vracet tyhle ty hodnoty, které oni se snaží potlačit, přemazat historii, snaží se nám vnutit prostě, že všechno je super, Američani jsou super a všechno, co je z Ruska, je špatný. Ne, to je blbost. Pojďme se vrátit k těm začátkům, k těm historickým vlastně detailům našich prarodičů, jo, ke knížkám a k těm faktům, opravdu k faktům, které byly, a učit to ty děcka, brát je na ty akce, nesedět u televize, v kavárně, ale prostě teď bude 1. máj, bude 8. květen, takže určitě bude více takových akcí, protože já pojedu taky pokládat ještě věnec 8. května, takže tohle jsou věci, které připomínají vlastně ten boj těch našich prarodičů a vrací určitou důstojnost a takový ten respekt těm lidem, kteří za nás položili život. A ty keci, co tam má ta ODSačka nebo ta pirátka, hned do toho vztahují jako konflikt s Ruskem, jako dámy a pánové, vy, co sedíte v Poslanecké sněmovně, tak pokud vám to ještě nedocvaklo, nebýt tam těch vojáků, které vy teď nemůžete ani pojmenovat, tak možná není ani český národ, není Česká republika, možná není ani český jazyk, jo. Takže tyhle fakta jsou prostě dána, tak jak jsou dána fakta, že USA pozvalo do Ukrajinu do NATO někdy 2008, od té doby se rozjeli problémy, které vygradovaly 2014 a my teď bráníme nejvíce skorumpovanou zemi, která předtím v české televizi měla několik reportáží, kde se mluvilo o tom, co se tam všechno děje. A najednou je to smazáno, najednou se o tom nemluví. Jako pojďme přestat přepisovat dějiny, ty dějiny jsou daný a my se z nich musíme poučit, abychom prostě vytvořili lepší prostředí a lepší budoucnost pro naše děti. A to rozhodně nevytvoříme tady těma uchylárnama, LGBT aférama a prostě tím, že budeme dávat přednost prostě zvrácenostem a to, co je normální, logické, prostě budeme považovat za zakázané, jako je třeba slovo mír, jo. To už mě jako hlava nebere, to už je absurdistán, ale těmhle lidem já se přiznám, že už se směju. Já už s nima nevedu ani debatu, já se vždycky jenom usměju a jdu pryč, protože tam už vidíš, jakože tam, kde nic není, ani smrt nebere. Ano. Tak to říkala moje maminka. Já bych navrhoval, viděl jsem tu iniciativu u Kláry Samkové na profilu a mně se to moc líbilo. Já bych navrhoval, aby každý z nás šel a prostě našel si tu nejbližší pamětní desku té druhé světové války, kterou má ve svém okolí, aby prostě žádná pamětní deska tentokrát nezůstala bez kytičky. Přesně tak. To by bylo hezký, jako aby jsme si vzpomněli na to, jak to doopravdy bylo. Ale já musím třeba říct, ale když se podíváš třeba na oslavy konce války ve Francii, nebo vůbec těch zemích okolo, tak jasně, začnou oslavy, proslov a řekne se, děkujeme spojencům za pomoc, jo, děkujeme Spojeným státům, děkujeme Sovětskému svazu za pomoc a pak se mluví o vlastních hrdinech, protože všichni měli i svoji, že jo, měli svoje lidi, kteří osvobozovali, svoje partizány, no. Svoje hnutí odporu a ty glorifikujou nejvíc. A u nás se furt dohadujeme, kdo měl větší podíl, jestli Sovětský svaz nebo USA, tyjo, a kdo vlastně vůbec zná nějaký ty, který, jako jo, nějaký naše lidi, kteří se na tom osvobození podíleli. Kdo zná jejich osudy, kdo by toto, kdy se to naposled někdo v dějepise učil? Ne, oni totiž už, jak to řekla přece Nerudová, že my nemusíme učit děti historii. Ona je úplně blbá, protože pokud je nebudeme učit historii,
tak ty děcka nebudou vědět vůbec nic a budou to, jako, ona hele, musí oni budou... Když nebudeš učit historii, tak je aspoň šance, že všichni budou blbí jak ona. No, ale všichni budou blbí tak jak Američani. My, když jsme tenkrát cestovali po Spojených státech, tak se nás ptali, kde je Česká republika, jo, a vůbec neměli ponětí, neměli prostě, oni neměli žádný znalosti a nevěděli vůbec nic, takže tohle my právě nechceme. Naše vzdělání bylo vždycky považováno za velmi pozitivní, mělo kladné hodnocení, jo, Češi byli vždycky bráni jako tvrdí pracanti v zahraničí a já jsem to viděla, když jsem začínala v tom Londýně. Já se tam k nám stavěli a bylo vidět, oni vždycky říkali, vy jste ale fakt nadupaní, jo. A já říkám, ano, některé věci si člověk na zdravce musel memorizovat, neměla jsem to ráda, nicméně v budoucnu se mi to vrátilo, protože jsem věděla, co a jak jde. A teď, aby si všechno vyhledávali na Google, na něco se jich zeptáš a oni se jdou podívat na Google, no tak jako o čem to je, ty děcka v těch hlavách nic nemají a pak se hroutí při prvním nějakým stresovým konfliktu, jo, má to všechny možné nemoci, všechny možné diagnózy a oni nejsou schopni si poradit se životem. Jo, oni nebudou schopni si poradit se životem, my budeme mít zdegenerovanou degeneraci, tak jak se prostě vymlátila generace mladých mužů na Ukrajině, ti budou mít hodně velký problém to tam dát nějak do pucu, tak my budeme mít zdegenerovanou, protože pokud by to měl být vzor Nerudové, Beka a spol, no tak po těžkosti, jako jo, to si bude každý kupovat certifikáty rektora, já nevím čeho všeho, a budeš se bát, aby to promluvilo. A pokud je ta cenzura bude pokračovat, pokud to fakt nezastavíme, tak lidi, co znají pravdu, se budou bát promluvit, protože ty vidíš, co se děje, jo? Blokujou ti weby, jdou po tobě, viděli jsme, co udělali traktoristům, jo? Takže odvaha v dnešní době visí na nitce, na tenké nitce, ale zase je to důkaz toho, že je to silná věc, no. Je to věc, která si člověk musí vážit a respektovat, takže lidi, kteří se nebojí jít tady proti té šikaně a tady proti té vládě, tak jako mají naprostý respekt a musíme je podporovat, že jo, tak jak to děláme my a máme podporu od našeho okolí a dokonce se nám vrací i přátelé, kteří už nám dávno odešli, kteří si mysleli, že jsme blázni, když tvrdíme, že covid byl prostě uměle vytvořený a že věci jsou jinak, tak nás považovali za blázny a teď s odstupem času zjišťují, protože ty věci vyplavaly, protože už to napsala ta média, tak najednou jo, měli jste pravdu, jo. Je vidět, že ten posun pořád jde, akorát asi jsme všichni byli optimisti, mysleli jsme si, že to půjde rychleji. Jako jo, rychlejší to prostě není, ale stále se to posouvá, stále více toho ukazuje. Každý den nám přibývají lidi, přibývají nám čtenáři, přibývají nám sledující, přibývají nám podporovatelé. No a těm na druhé straně našim liberálům každý den ubejvají, ubejvají a ubejvají. A já pevně doufám, že teď v eurovolbách už to jako bude vidět. Poprvé už nejenom v nějakých průzkumech nebo v nějakých odhadech nebo v lajcích na Facebooku, ale že se to ukáže opravdu i jako prostě ve volbách. Jo, jo. A je potřeba, aby opravdu voliči hledali, zpětně se dívali, co ti lidé dělali. Jako ty činy, co jdou za něma. To, že někdy něco řekl někdo blbě nebo nekorektně, to se prostě stane, protože nejsme profesionálové a ty informace popisujeme tak, jak je v tu danou chvíli vidíme. Jo? A pak se najdou odborníci, kteří třeba popíšou to samý, ten výsledek je v efektu stejný, ale možná použili jiný slova. Ale já třeba si neumím představit, jako že by se tam měl fakt znovu dostat ten Zdechovský nebo ta... nebo Vondra, no oni se tam asi pravděpodobně někteří dostanou, i ta Nerudová, to tam má asi jistý, protože ta je jednička. Víš čemu, já bych se smál, kdyby se tam místo Vondry, Vrecionový a Zdechovskýho dostal jenom ten Niedermayer, protože Niedermayer měl při minulých eurovolbách měl úplně nejvíc preferenčních hlasů. A dovedu si představit i teď, že úplně všichni zbylí topkaři, kterých ještě furt třeba nějakých 100 tisíc může být, tak ho prostě zakroužkujou. A vzhledem k tomu, že jinak to jako bude asi katastrofa, nebo jako jo, že spolu koalice ty se všichni stavují na dno, tak si představ, že místo jako jo, že očekávají třeba, že by tam mohli dostat ty 4, jo, že by tam mohlo být fakt jako ta Vrecionová, Vondra, Niedermayer, Zdechovský. Představ si, to by byla hrozná legrace, jako to bych fakt Vondrovi přál. Především za ten jeho pamflet na Jandejska upřál, aby jako jediný, kdo se tam dostane, je zrovna ten Niedermayer. Já bych si přála, aby se tam nedostal vůbec nikdo z nich, jo? Aby naopak museli čelit té zodpovědnosti za to svinstvo, co celou dobu dělali. Ale já jsem teď jsem tady viděla psychologou připojenou Danušku, my když tenkrát byla ta tornáda v těch oblastech, tak my jsme tam samozřejmě jeli fyzicky pomáhat, že jo? Odhazovat, uklízet to. A my jsme potom začali vyrábět bagety a každý den jsme je tam vozili.
Byl to nápad Veroniky Niky, která měla navíc doma malé miminko, ale šla do toho naplno. My jsme ji pak vystřídali, že jsme vlastně s ní začali, ale my jsme to potom dokončili, protože ona už se musela věnovat rodině, je to fakt psychicky náročný. A s náma tenkrát strávila den reportérka z těch reportérů České televize. Ona přijela, byla u nás, ona viděla od rána, jak vyrábíme bagety, prostě ty buchty, ty saláty, jela s náma, byla u toho předávání, jela do Pánova, kde vlastně mluvila i s těmi lidmi, kteří byli ze začátku ignorováni, protože ten Pánov byl taky jako zničen, jo. A představ si, že z celé té reportáže tam bylo asi 30 sekund. Z celé té reportáže, z celé tady téhleté práce, kterou my jsme odváděli víc jak ten měsíc, jo. A nikde jsem se nedočetla třeba, že by psali, jo, Rédová s lidma vyrobili přes 6 tisíc baget za 4 týdny, vzdali se dovolené, udělali, to se nedozvíš. Kurňa, ale jak řekneš někde něco blbě, tak je to hned plnej titulek, že jsem řekla něco tak a ono to bylo trošičku jinak, jo. A to jsou právě ty věci, které nám musíte odpustit, protože jsme je pojmenovali třeba trochu jinak, ale ten účel a cíl varování a návodu to prostě splnilo. Takže přátelé, my tady vyjíždíme do takové zvláštní oblasti. Až bude někde benzína, tak budeme muset zastavit. Péťa má plnou nádrž. Takže já nevím, chceš ještě něco říct, nějaký téma, než... Ale já myslím, že můžeme jenom popřát lidem těch posledních 6 týdnů do voleb, aby měli bystrý zrak, našpicované uši, aby si to pěkně promysleli a aby opravdu k těm volbám šli a za těch 6 týdnů, aby prostě tyhle vládě, jo, stejně, ať chtějí nebo nechtějí, tyhle volby budou u nás referendem o vládě, tak ať jim vystavějí pořádný účet. A jak říká Kačka, do toho europarlamentu se prostě bude volit těch 21 poslanců, že jo? Takže pokud k těm volbám nepůjdeme, tak tam půjde zase ta banda, protože jejich voliči jsou stabilní a bohužel jsou věrní volbám a my s tím pak už nic neuděláme. A pak už je zbytečný plakat doma od televize, od gauče, že jeden hlas by něco nezměnil. Přátelé, není to pravda. Když si to řekne každý, tak samozřejmě tam ty hlasy... Ale... Asi tady nebude signál. Jo, už ho tady máme, už to naskočilo. Takže ano, je potřeba jít. Tady paní píše, že nebudou regulérní, nevěřím. No, tady ten přístup taky není moc zdravý, protože volby se dají ještě kontrolovat, aspoň teďko. Ještě pořád se u nás příliš jako okatý podvody dělat nedají. Ještě žádný bidenovský křivky u nás nejsou. Všecko se počítá přímo ve volební místnosti, píše se o tom protokol a volby se vyhlašují ten den na místě rozhlasem a jsou na místě. Pak se teprve posílají data na centrálu, kde se to sečte dohromady, ale dá se to přepočítat, dá se to dohledat. Objevují se tam i ty chyby. Víte, co je největší průšvih volební komise? Když si odškrtají, že přišlo 70 voličů a pak z urny vyklepou jenom 69 oválek. Nebo naopak 71. Jo? Protože to pak najednou tam mají nesoulad, ten musí do toho protokolu uvést, že udělali chybu a je to tam všechno zaznamenané a dá se s tím pracovat. Až to jednou budou sčítat nějaký sčítací stroje, až bude nějaká korespondenční volba, kde nikdo nebude vědět, kdo co tam kde napsal, odkud to přišlo, jestli to přišlo správně a jestli ten, kdo dal ten lístek jako do té obálky, jestli mu někdo nedržel pistoli u hlavy. To už bude něco jiného. Ale zatím ještě pořád platí, že člověk přijde, vleze si za tu plentu a i když stokrát bude křičet a bude všem doma říkat, jak volil ODSku, tak tam může klidně hodit stačilo. Nikdo s tím nic neudělá a nikdo to nedohledá. Přesně tak. A přátelé, nehledejte důvody, jak se vyhnout volbám, spíše hledejte způsoby, jak tam dostat co nejvíce voličů. Jak já vždycky říkám, já už jsem příliš stará na pohádky, ale příliš mladá na prohry a já pořád věřím v tento národ, věřím v naši sílu, protože ta je v nás. A tímhle se s vámi loučíme s Danem, budeme za chvilku zastavovat. Mimochodem, jak se ti řídí moje auto? Hezky. To je dobrý, tak třeba budete řídit častěji. Mějte se moc hezky a s vámi se uvidíme dneska s některýma ve volení. Já jsem teď 5 dní potom v Londýně ve službách a pak jedeme road trip. Pokud byste chtěli vědět, kde přesně budeme, jukněte na stačilo.cz a tam bude úplně přesný program. Já to teď z hlavy nevím a navíc se to i dost často měnilo. Takže
Mějte se moc hezky, čtěte Vidlákovi Kiddy, sdílejte všechny informace z okolí, buďte zdraví, neděste se, v nemocnicích se nic neděje, v lékárnách se nic neděje, užívejte si rodinu, užívejte si sami sebe, protože vy jste základ, pokud vy se sesypete, nic ostatního fungovat nebude. Jste důležití, jste priorita a to ostatní zvládneme, společně to zvládneme. Důležitý je nehrát na jejich vlně strachu, protože pak bychom se dostali do takové té situace, do které my nechceme. A my už teď stoupáme za ten horizont a brzy se přes něj přehoupneme. Takže se mějte moc hezky. Já i Dan se loučíme. Ahoj. A brzy na viděnou.